politikem, který prosazuje zájmy a touhy českého národa. Putin připomněl, že v Rusku si velmi váží Zemanova principiálního postoje, který je ku prospěchu rozvoje přátelských rusko-českých vztahů a vzájemně výhodné spolupráce v různých oblastech. Ruský prezident věří, že spolupráce s Milošem Zemanem bude pokračovat a popřál mu zdraví i nové úspěchy v práci pro stát. Z Moskvy Martin Dorazín, Český rozhlas. A prezidentských voleb v Česku si všímá také britský deník The Guardian. Miloše Zemana označuje Guardian za krajně pravicového politika, který může vést zemi na východ. Jak píše deník, symbolické pro Zemanovo vítězství přibylo, že při triumfální řeči stál po jeho boku Tomio Okamura, podle deníku pravicový radikál. List Independent píše, že Miloš Zeman je hlavní zastánce Ruska v Evropské unii a článek o českých volbách provází fotografie ze schůzky českého a ruského prezidenta. Z Londýna Jaromír Marek, Český rozhlas. Český rozhlas Plus už za několik minut hned po zprávách odvysílá povolební speciál názorů a argumentů s hosty Michaela Rosypala. A Jiří Drahoš pak bude hostem Plusu a Radiožurnálu po 11. hodině. Zvali jsme také prezidenta Miloše Zemana, ten ale nabídku k rozhovoru nepřijal. Český rozhlas Plus, když chcete vědět víc. Katalánský expremiér Carles Puigdemont se může znovu stát předsedou vlády, musí ale přísahu složit osobně. Rozhodl o tom španělský ústavní soud na podnět centrální vlády v Madridu. Zosadený katalánský expredseda vlády už takmer 3 mesiace žije v Bruseli. Odtiaľ by chcel v tento útorok prostredníctvom videokonferencie obhájiť svoju kandidatúru, znovu sa ujať vlády a predniesť i príhovor. Ústavný súd mu to však zakázal. Podľa rozhodnutia 11členného tribunálu do Barcelony musí na uvedenie do funkcie prísť Puigdemont osobne. Na prístup do regionálneho parlamentu potrebuje navyše i súhlas najvyššieho súdu, keďže podľa inštrukcií má byť Puigdemont postupen na španělskou půdu i hned zadržaný. Zo Španělska Ľubica Zlochová, Český rozhlas. Jedna z největších japonských burz s kryptoměnami Coincheck přišla v přepočtu o téměř 11 miliard korun. Její systém napadli hackři a peníze převedli jinam. O útoku se burza dozvěděla až po 8 hodinách. Představitelé burzy Coincheck zkoušejí uklidnit investory. Vedení údajně zná adresu, kam hekři peníze přeposlali a pro odškodnění zákazníků udělá vše. Hekři si pro krádež vybrali kryptomince NEM, které patří mezi 10 nejvýznamnějších virtuálních měn. Hodnota NEMu po zveřejnění zpráv o krádeži oslabila o 11%. Ztratili ale také bitcoiny a kryptoměna Ripple. Marie Machytková, Český rozhlas. České poslanecké výbory letos navštíví Kanadu, Japonsko a nebo Súdán. Rozpočet na cesty je stejně jako v předchozích letech necelých 30 milionů korun. Ve středu o tom rozhodl sněmovní organizační výbor. Místopředseda výboru Vojtěch Pikal z Pirátské strany řekl, že letos byla zamítnuta jen jedna cesta. Nebyla schválená zahraniční cesta výboru pro životní prostředí do Zambie. V zásadě je schváleno pro každý výbor dvě cesty, s tím, že pro výbor zahraniční a evropský je schváleno více cest. Další místopředseda organizačního výboru Vojtěch Filip z Komunistické strany dodává, že 30-milionový rozpočet pokryje kromě cest výborů také výpravy stálých delegací. Je to výkon toho poslaneckého mandátu ve stálé delegaci OBSE, Rady Evropy, stálé delegace NATO a podobně, nebo jsou to cesty, které se vedou do toho předsedajícího státu, letos to bude do Bulharska. Poslanci budou cestovat většinou po Evropě. Mezi schválenými cestami je ale i několik výjezdů na jiné kontinenty. Zdeňka Trachtová, Český rozhlas. Posloucháte zprávy Českého rozhlasu Plus s klidnou neděli. V Prostějově hoří dřevěná průmyslová hala. Hasiči zasahují na místě od 6:30 ráno. Zatím se vše obešlo bez zranění. Předběžná škoda se pohybuje kolem 5 milionů korun. Podle mluvčího hasičů Zdeňka Hošáka kouř z požáru není příliš intenzivní a lidem v okolí nehrozí žádné nebezpečí. Nejde to do žádné bytové části, respektive kde by bylo více paneláků a větší zvuk lidí. Je celkem dobré počasí, takže se nám to nějak nedrží při zemi. Co se týká uvnitř, tak se tam nenacházejí žádné nebezpečné látky typu výbušniny, to jsme celé prošli. Českým drahám v provozu chybí desítky modernizovaných vagónů. Musí totiž dočasně nahrazovat německé vozy na trase mezi Prahou a Mnichovem. V soupravách mířících do Německa také opakovaně chybí vagóny, do kterých si cestující koupili místenky.
Po nástupu do vlaku jsme zjistili, že místo, za které jsme si připlatili, se nenachází vůbec v daném vagonu. Popsal 32-letý Petr z Jablonce nad Nisou. Podobné zkušenosti popsali další lidé na sociálních sítích. Podle mluvčího Českých drah Petra Šťáhlavského je chyba na straně německého dopravce. Na linku Praha Mnichov zhruba 20 vagónů nedodal, České dráhy je musí nahrazovat. Proto jsou tam zařazeny třeba jiné vozy, než byly původně plánované. Cestující tak musí ještě několik měsíců počítat s komplikacemi. Dostanou ale kompenzaci. Dostane násobek té ceny rezervace. Dráhy také připravují informační systém, který cestující na změny s předstihem upozorní. Evelina Kulíšková, Český rozhlas. Dnes bude zataženo až oblačno, hlavně na horách se slabým deštěm, na severu a severovýchodě od vyšších poloh se sněžením. Teploty dnes přes den 5 až 9 stupňů, na horách pak naměříme většinou kolem 3 a povene čerstvý jihozápadní až západní vítr. To byly zprávy a teď už na Plusu nabízíme debatu po prezidentské volbě. Slovo má Michal Rosypal. Prezidentem republiky zůstává Miloš Zeman. V druhé přímé volbě ho zvolilo více než 2 850 000 voličů. Jeho vyzývatel, bývalý předseda Akademie věd Jiří Drahoš, získal o zhruba 150 000 hlasů méně. Co rozhodlo volby a jaká je první povolební analýza? O tom budou speciální názory a argumenty, které právě teď začínají na vlnách Českého rozhlasu Plus. Můžete nás nejenom poslouchat na rozhlasových vlnách, ale sledovat také živý videopřenos na Facebooku Českého rozhlasu Plus. Já jsem Michal Rosypal a přeji dobrý poslech. Názory a argumenty speciál. Mými hosty ve studiu v Praze jsou ústavní právník vedoucí katedry politologie a sociologie právnické fakulty Univerzity Karlovy Jan Kysela. Dobrý den. Dobrý den. Expertka na politický marketing z fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy Anna Šavit. Dobrý den. Dobrý den. Lékař a neúspěšný prezidentský kandidát Mark Hilšer. Dobrý den. Dobrý den. Pavel Ranocha, analytik agentury Kantar TNS. Dobrý den. Dobrý den. A v našem olomouckém studiu je politolog z katedry politologie a evropských studií Filozofické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, Pavel Šaradín. Dobrý den i vám. Dobrý den. Když mám otázku stejnou pro vás všechny v takovém úvodním kolečku a poprosím vás o velmi stručnou odpověď, ideálně jednoslovnou nebo jednovětou, tak co podle vás rozhodlo volby, pane profesore Kyselo? Strach. Obávám se, že ta kampaň byla postavena tak, že cílila na tuhle emoci, takže mně se zdá, že strach podstatné části voličů. Paní Šavit? Já jsem chtěla říct migrace a debaty, takže to je v podstatě velmi podobné. My to posléze rozebereme pochopitelně podrobněji. Pane Hilšere, váš názor? Já řeknu to samé. Opravdu myslím, že to byl strach, obavy a jakési hledání jistoty v minulosti. Pane Ranocho? Já připojím pohled čísel. Z tohohle pohledu to byla jednoznačně mobilizace v některých regionech v závěrečném týdnu. A pane Šaradíne, otázka do Olomouce. Co rozhodlo volby? Tak mě už toho prostoru příliš nezbývá, ale zopakoval bych strach a na druhé straně jistota. Pane Ranocho, když se teď podíváme podrobněji na to, jak volila Česká republika, tak Miloš Zeman získal ještě o zhruba 140 nebo 150 tisíc hlasů více než ve druhém kole první přímé volby před 5 lety. Jiří Drahoš je na těch číslech zhruba někde tam, kde byl Miloš Zeman, když vyhrál před 5 lety, tedy o nějakých 16 tisíc méně. Čím to je, že ani tolik hlasů, 2 miliony 700 tisíc hlasů, nestačilo Jiřímu Drahošovi k vítězství a Miloš Zeman ještě navýšil svůj zisk oproti tomu, kolik získal před 5 lety? Je to celkem jednoznačně tou zvýšenou volební účastí, kterou jsme mohli sledovat. Dostala se nám nad 66% a z těch našich čísel i z tvrdých čísel Českého statistického úřadu poměrně jednoznačně vyplývá, že velkou část tady těchto nových voličů sebral Miloš Zeman. A dokážeme říct, kde Miloš Zeman právě tyto voliče sebral v uvozovkách? I toto je celkem jednoznačně na snadě, jsou to ty jeho silné bašty tradiční, je to Severní Morava, Moravskoslezský kraj, pak severní, severozápadní Čechy, Karlovarsko. To jsou regiony, kde zároveň nejvíce stoupla ta volební účast mezi prvním a druhým kolem. Tam se nejvíce nachytali ty hlasy navíc, ty 4% body, o které stoupla volební účast mezi prvním a druhým kolem. A velká většina tady těchto nových hlasů šla právě za Milošem Zemanem. Paní Šavit, čím to, že Miloš Zeman takto dokázal zmobilizovat své voliče a navýšit ten svůj zisk oproti tomu, i kolik získal před 5 lety? Tak on v podstatě v prvním kole
se nezapojil do kampaně. A ten nárůst je spojený s tím, kdy tady Miloš Zeman oficiálně vstupuje do kampaně. Jsou debaty, začíná také samozřejmě výrazně negativní kampaň směrem k Drahošovi a oproti tomu prvnímu kolu už je jasné, kde bylo ta nabídka těch kandidátů mnohem vyšší, takže se to rozmělňovalo, když to v tom druhém kole máte dva jasné kandidáty. A v tu chvíli se také někteří voliči, kteří mohli vypustit to první kolo, přicházejí a s tím přichází ta mobilizace a v podstatě Zemanova neustálá přítomnost potom v médiích. Řekla byste jako expertka na politický marketing, že Jiří Drahoš naplno využil svůj potenciál, že prostě o moc víc hlasů už získat nemohl? To je těžko říct, já jsem neviděla přesně, jak dělali tu kampaň, s jakými pracovali daty, na základě čeho se rozhodovali pro to druhé kolo. To je obecně vždycky problematické, jak nastavit tu strategii pro ten velmi krátký úsek, protože ta dynamika té kampaně je odlišná v tom prvním kole, kde máte toho času mnohem víc, vymezujete se jinak. Navíc v podstatě potom pan Drahoš měl pouze 2 týdny se konfrontovat s Milošem Zemanem a jak tu kampaň postavit a taky rozhodnout se, kam jet, jestli do Středníček, do Prahy, nebo se snažit ulopnout si něco z Moravskoslezského kraje. To je velmi těžké. Já myslím, že udělali v té kampani ve druhém kole a k tomu se asi dál dostaneme plno věcí dobře a plno věcí taky jako neúplně ideálně. K tomu se bezesporu dostaneme, pane Hilšere. Vy jste bezprostředně i spolu s Michalem Horáčkem a Pavlem Fischerem po prvním kole vyjádřili podporu Jiřímu Drahošovi. Dokonce jste se zúčastnili některých akcí, byl jste i vy přítomen na těch televizních debatách jako podporovatel Jiřího Drahoše. Když jste mluvil třeba mezi prvním a druhým kolem s vašimi voliči nebo s lidmi, kteří vás volili, kteří vás podporovali, a říkal jste jim, přijďte k druhému kolu a volte Jiřího Drahoše. Jaká byla reakce vašich voličů nebo vašich sympatizantů? Víte, tak já jsem se pohyboval na těch akcích, které vlastně organizoval pan Drahoš, na akcích, které svolávali občané, kteří podporovali pana Drahoše a pozvali mě tam. Takže většinou to byli příznivci a tam ta podpora pana Drahoše byla jednoznačná. Ale také by psali někteří lidé na Facebook s tím, že v prvním kole volili mě, ale že od Miloše Zemana očekávají jakousi větší lidskost, což mě tedy překvapuje, ale i tak toto lidé vnímají. Čili setkal jste se s názory, že vám někdo řekl, volil jsem vás, pane Hilšere, ale dám svůj hlas ve druhém kole Miloši Zemanovi. Je to tak, ano. Snažil jste se ty lidi nějak přesvědčit, ať už v té mailové komunikaci nebo třeba při osobním kontaktu? Tak já jsem, samozřejmě člověk nemůže za tu krátkou dobu vyjet a oslovit velkou část těch lidí, ale snažil jsem se aspoň na sociálních sítích dát najevo svůj názor, proč si myslím, že pan Drahoš a jeho zvolení by něco dobrého přineslo pro naši zemi. Ale stejně voliči se nakonec rozhodují podle svých preferencí, podle toho, jak vnímají sympatie toho člověka a to je jediné, co člověk může udělat. Nechci být rozhodně generálem po bitvě, ale pokud se pokusíme o nějakou analýzu nebo nějaké možná ponaučení z těch kampaní, tak paní Šavit, možná otázka na vás není tak trochu chyba, když podporovatelé Jiřího Drahoše šli na jeho mítinky, kam asi chodí lidé sympatizující, neměli se spíše vydat sami do svých bašt a tam přesvědčovat své bývalé voliče, aby případně podpořili Jiřího Drahoše? Myslím, že jsou tam dva aspekty. Jedna věc je, když vás někdo někam pozve, navíc tohleto gesto se u nás odehrálo poprvé, tím je ta kampaň taky zajímavá, že se kandidáti rozhodli podpořit toho kandidáta a pravděpodobně, kdyby ten tým vám řekl, jeďte do Ostravy nebo jeďte někam, tak byste tam jel. Ale druhá věc je, když je ta nabídka jít někam, vy nemůžete dělat jako kandidát, který nabízí podporu tu kampaně jako sám. Kdyby přišla, pane Hilšere, nabídka od týmu Jiřího Drahoše, jděte do Ostravy, jel byste? Tak ono se to stalo, tak to bylo, my jsme byli pozváni. My jsme byli i v Ostravě, my jsme za jeden den zvládli Brno i Ostravu a jak správně říká paní Ana. Tak já třeba jsem měl malý tým, já už jsem nemohl dělat nějakou kampaň mezi prvním a druhým kolem, ani jsem na to neměl finance, takže jsem prostě udělal to, co jsem cítil, že je správné. Pane Šaradíne, jak vy se díváte na to, že přestože Jiří Drahoš prakticky zdvojnásobil ten svůj zisk z prvního kola, takže to nestačilo, že Miloš Zeman zmobilizoval více než 800 tisíc voličů a o 150 tisíc hlasů překonal Jiřího Drahoše? Tam je několik proměnných. Vlastně Anna Šavit hovořila již o tom, že Miloš Zeman vstupuje do kampaně až před tím druhým kolem a je více vidět také v médiích. Pravděpodobně rozhodli, nebo určitý vliv měli také televizní debaty, jak na té primě, která skutečně mobilizovala velmi silně voliče Miloše Zemana, kteří nepřišli v tom prvním kole.
ale částečně to mohla být také debata na České televize, na televizi. Myslím si, že co se tomu štábu Jiřího Drahoše nepodařilo, tak je vlastně ukázat, nebo nastartovat, dát novou dynamiku do toho druhého kola. Ta kampaň byla i graficky, i všemi ostatními způsoby vlastně neustále stejná a volič vlastně nedostal nový impuls k tomu, aby Jiřího Drahoše vnímal. No a poslední takový aspekt je to, o čem se už hovořilo, prostě ne všichni voliči těch kandidátů, jako byl pan Horáček, pan Hilšer, pan Fischer, tak prostě nepřišli podpořit Jiřího Drahoše z mnoha různých důvodů. Někdo je příliš kritický vůči politice i vůči Jiřímu Drahošovi a možná k volbám nepřišel, možná tedy podpořil Miloše Zemana jako určitou jistotu. K těm přesunům voličů a k debatám se ještě také dostaneme, ale to mě zajímá názor profesora Jana Kysely, ústavního právníka, když tady i Pavel Ranocha zmínil tu vysokou volební účast, která je, pokud se nepletu, třetí nejvyšší v samostatné České republice, 66,6%, nejvyšší od roku 98 bezesporu. Tak bude mít prezident teď ještě silnější mandát a silnější legitimitu v tom novém volebním období, než jí měl v uplynulých 5 letech? Ono se to těžko měří, respektive měřit se to nedá. Je to věc pocitu. Mně se zdá, že oproti roku 2013 je ten rozdíl v tom, že v roce 2013 bylo vítězství Miloše Zemana výraznější oproti Karlu Schwarzenbergovi a připadá mi skoro druhotné, jestli to počítáte ze 66 nebo 63, 62%. Podstatné je, že mezi prvním a druhým, respektive mezi vítězem a nevítězem, byl tehdy, myslím, 500 000 hlasů, zatímco v tomhle případě je to 150 000. A skoro se mi tedy jeví, že ten mandát navzdory té vyšší účasti, pakliže byste ho chtěl měřit, bude spíš slabší než silnější, ale jelikož to měřit nedá, tak jde zkrátka o to, jak s tím bude chtít Miloš Zeman pracovat a nakolik mu to ti ostatní uvěří, respektive na to přistoupí, eventuálně na tu práci s tím mandátem silným. Promění se teď nějak v rámci ústavního pořádku vztah prezidenta a premiéra? Co se stane teď po druhé přímé volbě v tom, jak se bude sestavovat vláda, jak bude prezident vystupovat proti premiérovi a naopak premiér vůči prezidentovi? Z hlediska toho, jak jsou ty ústavní vztahy nastaveny, je v zásadě jedno, kdo je kdo, myslím personálně. To znamená, že Miloš Zeman bude pokračovat tam, kde Miloš Zeman skončí toho 8. března. V tomhle ohledu na tom nic nezmění. Jiná věc je nějaký osobní či politický vztah, protože tady funguje dlouhodobě, respektive relativně dlouhodobě, něco na způsob spojenectví dvou věží, odkážeme-li na Tolkiena. No a jde o to, jak dlouho to spojenectví dvou věží vydrží, protože je evidentní, že Miloš Zeman asi potřeboval podporu Andreje Babiše ve volbách, jde o to, jestli bude tu podporu potřebovat nadále, jestli mu k něčemu bude, a pak, když mu k něčemu nebude, tak jde o to, jestli se to nějak v jeho chování vůči Andreji Babišovi promítne. To je otázka politická, nikoliv ústavní. Řekl byste, pane Šaradíne, jako politolog, že se teď promění vztah prezidenta a premiéra, že ve chvíli, kdy Miloš Zeman byl znovu zvolen, že už nebude potřebovat Andreje Babiše a že může i vůči němu vystupovat kritičtěji? V každém případě Miloš Zeman bude konzistentní od toho nástupu do prezidentské funkce v roce 2013, kdy se pomalu vydáváme z té čisté zastupitelské demokracie k poloprezidentskému systému a ten způsob provádění prezidentského mandátu je skutečně velmi silný. Viděli jsme to již na ustavování té Rusnokovy vlády a to, že vlastně vznikla vůbec bez důvěry parlamentu a že existovala téměř půl roku a můžeme uvádět celou řadu dalších argumentů. Myslím si, že v tomto on bude pokračovat i nadále a bude na úkor Andreje Babiše si chtít získávat další a další pravomoci a skutečně se budeme setkávat spíše s tím poloprezidencialismem. To znamená, že Andrej Babiš nyní musí být opravdu ve střehu a de facto Miloš Zeman má naprosto otevřené pole působnosti, kdežto Andrej Babiš je svazován jednak parlamentem, jednak tím, které politické strany s ním nechtějí jít, které možná chtějí, které bude muset přesvědčit, ale zároveň také prezidentem, který skutečně Andrej Babiše bude dostávat pod tlak. Pane profesore Kyselo, máme zkušenost s tím, že když máme přímo voleného prezidenta, byť i v parlamentním režimu nebo v parlamentní demokracii, že pokud je přímo volený prezident znovu zvolen, takže v tom druhém volebním období se chová nějak jinak, než v tom prvním volebním období, když už nemůže být zvolen po třetí za sebou?
To si netroufám říci, že by existovala taková zákonitost. Myslím, že do toho vstupuje celá řada proměnných, z nichž ta skoro nejpodstatnější osobnost toho prezidenta, v jaké míře chce akceptovat pravidla, která vyplývají z té formy vlády, to je z parlamentního režimu, nebo v jaké míře chce ta pravidla spíše nerespektovat. V tomhle ohledu mi připadá Miloš Zeman, že je spíše unikátní v těch parlamentních systémech, kde existuje přímá volba prezidenta, protože s takovouhle mírou expanze se nesetkáváme úplně často. Jiná proměna je, jak vypadá to okolí, jestli čelí silnému premiérovi, jestli ten premiér se opírá o spolehlivou většinu v poslanecké sněmovně, respektive obecně v parlamentu. Jde taky o to, jaká je vlastně role prezidenta z hlediska vnímání veřejnosti, a v tomhle je Česká republika unikátní, takže když byste srovnával obraz rakouského prezidenta před rakouskou veřejností a českého prezidenta před českou veřejností, tak srovnáváte nesrovnatelné. Takže se mi nezdá, že se z toho něco dá vyvodit. Obecně se snad dá říci, že prezident v tom druhém mandátu, který je poslední, už si nepotřebuje v žádném ohledu předcházet voliče, ať už to jsou tedy poslanci, ať už jsou to voliči občané. To znamená, že pokud by se jim v tom prvním případě chtěl nějak podbízet a přizpůsobovat se, tak tenhle problém odpadá. Ale proti tomu působí druhá tendence, že jestli v tom prvním případě se třeba nějak měl tendenci krotit kvůli tomu, že když by se nekrotil, tak mu to u těch voleb spočítají, tak v tom druhém případě už se krotit nemusí, protože ho nikdo volit nebude. Takže jsou to tendence, které jsou protichůdné, jde o to, co z nich vyplyne. Jan Kysela, Anna Šavit, Marek Hilšer, Pavel Ranocha a Pavel Šaradín zůstávají mými hosty na vlnách Českého rozhlasu Plus. Můžete poslouchat a na Facebooku Českého rozhlasu Plus můžete také sledovat videopřenos z analytické debaty povolebního speciálu Názorů a argumentů. Posloucháte Český rozhlas Plus. Názory a argumenty speciál. Pane Hilšere, když se podíváme na těch uplynulých 14 dnů, jaký si z toho odnášíte pocit nebo dojem? To, co jsem mohl sledovat na těch setkání, tak vlastně zedmulo určitou vlnu nějaké naděje, nadšení. Já to mohu dokumentovat třeba výjezdem do Sokolova, kde se naplnil obrovský sál lidí a samotní ty lidé říkali, že v tomto městě není úplně jednoduché, aby tam lidi přišli a takto se setkávali, a oni tam přišli teď vlastně kvůli politice, což je podle mě fenomén, který není úplně zřejmý. Já jsem, když jsem jezdil po republice, tak jsem zjistil, že lidé se moc o politiku a o toto dění nezajímali, že by přišli na nějaký meeting nebo na nějakou debatu. A v tomto ohledu tam bylo cítit jakési napětí v tom, že ti lidé chtějí něco změnit, chtějí nějakou změnu, a byla tam cítit hodně velká pozitivní energie. Někdo dokonce říkal, že jim to připomíná rok 89. Vy už jste byl v těch uplynulých 14 dnech bombardován dotazy, jak se vy dál budete angažovat. Pochopitelně i Jiří Drahoš už od včerejšího večera čelil podobným otázkám. Předpokládám, že teď neoznámíte ve vysílání Českého rozhlasu Plus, jaké bude vaše další politické angažmá. Konkrétně ne, ale musím říct si otevřeně, že to zvolení Miloše Zemana mě utvrdilo v tom, že budu v tom pokračovat, v tom, co jsem začal, a asi v nějaké brzké době se rozhodnu pro to, jakou formou. Já se na to ptám, protože i Jiří Drahoš včera poté, když už byly jasné výsledky, mluvil o tom, že je zde ve společnosti jakási vlna energie, kterou on cítil a která tady zůstává, že ji chce dál využít, což, pokud si můžu dovolit interpretaci, jsou podobná slova, jaká jste volil vy. Tak právě v kontextu toho se ptám, jak tu energii, o které mluvíte, nebo o které mluvil Jiří Drahoš, lze využít? Víte, já teď nechci tady dělat nějaké politické rozklady, jak to udělat, ale spíše to teď na úrovni pocitu, a myslím si, že každý si to teď bude muset nechat projít hlavou. Všichni jsme se soustředili na tu volební kampaň na těch posledních 14 dnů a teď se to teprve bude, podle mého názoru, nějak formovat. Pane Šaradíne, v kontextu prezidentské volby se často používá slovní spojení rozdělená společnost. Můžeme to opravdu říci na základě nějakých dat, že máme v České republice společnost rozdělenou zhruba na třetiny, když tam započteme ještě tu třetinu voličů, která nepřišla k volbám? V podstatě to můžeme říct, stačí, když se podíváme na některé volební mapy a jakým způsobem voliči vyjadřují své preference, řekněme, několik volebních období. Tady se nám jednoznačně prolíná
prolínají dvě tendence. Jednak to, jak jsou ty oblasti bohaté, respektive jaké mají strukturální problémy, jaké mají problémy z hlediska nezaměstnanosti, jaká je tam úroveň nebo počet, procentuální podíl vysokoškoláků. To je vlastně jedna tendence. A ta druhá tendence je ta, že část společnosti jakoby ustupuje, nechci říct přímo od demokratických hodnot, ale vidí budoucnost České republiky a zajištění stability v nějakém silném politikovi, který možná řadu problémů za ně vyřeší. A toto si myslím, že se ukazuje v těch volebních mapách a toto jakoby ukazovalo i k té rozdělené společnosti. Nicméně já si myslím, že výsledek prezidentských voleb, sice je to logické, když máme dva kandidáty, tak nám tu republiku musí nějakým způsobem rozdělit, ale de facto ten tábor odpůrců Miloše Zemana posílil a my to vidíme, že v některých, nebo respektive když se podíváme na volební mapu z roku 2013 a na to, kde vyhrál Karel Schwarzenberg, tak ten počet měst, kde zvítězil nyní oponent Miloše Zemana, je mnohem vyšší, než tomu bylo před 5 lety. Pane Ranocho, kde je teď ta štěpící linie české společnosti? Je to podle úrovně sociální nebo podle úrovně příjmu? Částečně je to určitě dáno ekonomicky. Ono, ty čáry jsou narýsované poměrně ostře a jsou poměrně konzistentní a už nějakou dobu se s nimi neděje. Takže opravdu jsou to ty regiony, které mají z nějakých historických důvodů svoje problémy, ty severní regiony, ale můžeme k tomu přidat i nějaké další v uvozovkách anomálie typu Kladno, protože když se třeba podíváte na výsledek Prahy a okolí, tak tam je zcela jasně vidět, že ta Praha samotná a potom nějaký docela široký okruh kolem Prahy patří k tomu táboru, řekněme, antizemanovskému, ale pak tam vidíme takovéhle ty flíčky typu Kladno, které prostě z historických důvodů to složení obyvatelstva má takové, jaké má, a to pak implikuje ten výsledek vole. Paní Šavit, může vůbec kandidát typu Jiřího Drahoše nebo před 5 lety Karla Schwarzenberga, prostě kandidát, který se jasně vyslovuje pro evropské, pro západní orientaci, který třeba podporuje přijetí eura, uspět v těchto oblastech, kde žijí lidé, kteří jsou nespokojení, kteří jsou možná chudší nebo cítí se být jakousi periferií? Já se nedomnívám, že to je otázka přijetí eura nebo pro západní či jiné orientace. Vždycky záleží na tom, kdo kandiduje proti komu. V obou případech tady, pokud to chceme porovnávat, máme Miloše Zemana, který představoval určitou figuru, která dokáže prosadit silné názory. A já jsem se potkala i s lidmi, kteří úplně nespadají do této skupiny, kterou jste popsal, ale lidi, kteří byli prostě vysokoškolsky vzdělaní, žili v Praze a vyjadřovali názor, že Miloš Zeman zejména v migrační krize hájil naše české zájmy. Takže ona to není euro. Kdyby Miloš Zeman začal teďka vysvětlovat, že je pro euro, tak pravděpodobně se najde podpora pro euro i v Moravskoslezském kraji. Mimochodem Miloš Zeman o sobě tvrdí, že je eurofederalista. Já jsem chtěla říct, že druhá věc je, že možná Miloš Zeman sám zůstává proevropským politikem, ale jeho okolí rozhodně není proevropské, což je možná mnohem větší problém než názory Miloše Zemana jakožto prezidenta, ale spíš ten problém jsou lidé okolo něho. Takže nemyslím si, že můžeme teďka jakoby pojmenovat, že kdyby nebylo euro, nebylo to či ono jiné téma, že by to dopadlo lépe. To je spíš o tom, jak ten politik komunikuje, jakým způsobem dokáže mobilizovat, jakým způsobem dokáže oslovit. Když budou úplně zlá, kdyby se přehodili tu rétoriku Drahoš a Zeman, tak to dopadne stejně. Jo? Čili více jde o osobnost a nějakou autenticitu toho kandidáta, než o nějaký program nebo nějaké vize? Já myslím, že možná se tady shodneme. Já jsem byl taky velký odpůrce přímé volby v České republice, když se zaváděla, protože to prostě byl masivní zásah do ústavy. Ale samozřejmě ve chvíli, kdy máte volbu, kdy se vybíráte mezi dvěmi lidmi, tak jde stranou, tak vás zajímá, co to je za člověka, z jakého je těsta. A u Zemana to mnozí věděli, může se nám to líbit, nemusí se nám to líbit, zvolili ho. A potom u pana Drahoše to nevěděli. Já myslím, že mnohem větší problém je, který je třeba teďka patrný ve Spojených státech, ještě když to byl McCain, Obama, tak se spolu lidi mohli bavit u večeře, republikáni, demokrati, jak dovolili. A po té volbě Trump, Clinton, už se nepotkávají tyhle dvě skupiny. Čili je to nějaký celozápadní trend?
Myslím, že to je jakoby něco, co se děje, ta krize toho leadershipu je možná globální, to jsou taková příšerná slova dohromady, ale já myslím, že ten problém nastane v České republice opravdu ve chvíli, kdy někdo, kdo řekne, že volil Zemana nebo kdo volil Drahoše, je nepřijatelný pro toho druhého, aby spolu šli ty lidi na kafe, aby se spolu bavili, aby komunikovali v rodině, protože přece jenom ta volba má být osobní a nemělo by to být tak vyhrocené. Takže to, k čemu to směřuje, ta zmiňovaná polarizace jako republiky, pak může být nebezpečná v mnohem úplně jiných jako sociálních vazbách. Pane Ranocho, dá se říct, čím takto silné emoce, takto vyhraněné dva tábory jsou vzniklé? A nejenom v České republice, ale i obecněji v západní Evropě. Máme nějaká data, kde se bere ta frustrace, nebo kde se bere to rozdělení společnosti a případně, co se s tím dá udělat? Já si myslím, že zaprvé jeden důvod může být, řekněme, nějaký ekonomický a to, jakým způsobem lidé obecně jsou schopni stěžit z toho rozvoje, který v poslední době máme za sebou, z těch efektů globalizace, z toho bohatnutí obecně. Máme tady velkou skupinu lidí, která žije na, řekněme, nějaké periferii, ať již budeme definovat geograficky nebo ekonomicky, přesně tak, a která se cítí do jisté míry odloučená a nezastupovaná těmi lidmi tam nahoře, jak by řekli možná oni sami. A to jsou ti lidé, kteří, jakmile přijde nějaká takováhle osobnost, která navíc například se tváří lidově, která vyvolává dojem, že zastupuje tady tuhletu skupinu obyvatelstva, tak takováhle osobnost může velmi rychle získat přízeň velkého množství lidí. Pane Šaradíne, můžeme vidět podobnosti v tom, jak volí lidé nejenom u nás, ale i v dalších zemích, když se podíváme na volby ve Spojených státech, ve Francii, na hlasování o Brexitu, na volby v Nizozemsku, tak kandidáti typu Donald Trump, Marine Le Pen nebo i Miloš Zeman uspěli v oblastech, které dřív byly průmyslové, kde dříve byla volena extrémní levice a teď spíše jsou úspěšní kandidáti, které bychom mohli zařadit na tu pravou část spektra až k extrémní pravici. Tak vidíte v tom nějakou podobnost nebo tato má interpretace je chybná? Tak musíme vzít do úvahy celou řadu faktorů, ale především to, co je podobné pro řadu zemí, je, že po té ekonomické krizi v roce 2008 se začala měnit vlastně struktura a došlo k jakési destabilizaci stranických systémů, to napříč celým kontinentem, celou Evropou, ale jak vidíme i ve Spojených státech. Přirozeně máme různé volební systémy. V každém případě v jednotlivých zemích se hledají určité alternativy. Někde ta alternativa je více pravicová, extrémně pravicová, někde je populistická, jako například v Itálii. Naší alternativou je vlastně na ty problémy, které máme, Andrej Babiš, vlastně člověk, který spolutvářel celý ten systém. Je to Miloš Zeman, který v politice byl s určitou přestávkou od roku 1990. Takže v tomto směru každá ta země je jiná. A pokud můžu ještě poznámku k té České republice, tak pokud máme tedy v české společnosti 63% obyvatel, kteří se cítí tak, že s nimi není jednáno spravedlivě, tak oni potom hledají nějakou oporu. A tou oporou jim právě může být Andrej Babiš, může to být strach z imigrantů, může to být to, co slibuje Miloš Zeman, přičemž vlastně za to minulé volební období pro ty lidi, kteří jsou třeba postiženi exekucí, kteří mají individuální pocit štěstí mnohem nižší, než je to třeba ve městech, tak on de facto neudělal nic, přesto je vlastně jakoby lékem na ty jejich problémy. Pane Hilšere, vy jste cítil v kampani to rozdělení společnosti a i volání části veřejnosti po silném lídrovi? Určitě. Já myslím, že tady jsme zmínili ten fenomén té obavy, toho strachu a já myslím, že jsou tady dvě skupiny teď v tomto státě, v této zemi, které mají obavy. Jedna má obavy jaksi z té budoucnosti, z té otevřenosti, z toho, co přináší ty globalizační výzvy a odpovědí je pro ně vlastně vláda pevné ruky a ta druhá skupina, která má se zase obavy z té vlády pevné ruky, ze ztráty vlastně té svobody, ze ztráty vlastně těch demokratických principů a v tomhle tom jsme teď podle mého názoru viděli to dělení té společnosti a ta obava a strach je vlastně emoce, která pak následně vyvolává agresi, která potom může vést až k tomu, že lidé nemohou jít spolu na to kafe, jak tady říkala paní Šavit. Pane profesore Kyselo,
když se tady bavíme o rozdělené společnosti, o nějakých štěpících liních, jak potom do toho zapadá přímá volba, kterou máme vlastně 5 let v České republice, a volání velké části české veřejnosti i politické scéně po prvcích přímé demokracie? Protože viděli jsme to i včera v povolením vyjádření prezidenta Zemana, Tomio Okamura, který byl ve volebním štábu Miloše Zemana, poté mluvil o tom, že byl rád, že Miloš Zeman zmiňoval prvky přímé demokracie, že zmiňoval vlastně prvky programu hnutí SPD. Tak jde to ruku v ruce, že když máme část frustrované společnosti, která je nespokojená s vývojem naší společnosti, naší politiky, takže potom volá po větší míře rozhodování? Myslím, že to jde v ruku v ruce v tom punktu, že tahle druhá, ta jakoby odstrčená část veřejnosti se necítí reprezentována těmi strukturami, tudíž chce vzít to rozhodování o sobě do svých vlastních rukou. Problém nicméně je, že to rozhodování v referendu není nikdy jenom rozhodováním o sobě, ale i o těch ostatních. Ve chvíli, kdy je nějaká společnost rozdělená a zakomponujete do ní referendum, tak jí to teda rozhodně integrovat nebude, protože referendum má tu nevýhodu, že ta otázka, o které se rozhoduje, musí být vždycky trivializovaná tak, aby bylo možné říci ano nebo ne. A ten, kdo řekne ano nebo ne, tak ten vyhrál. A jestli vyhrál 50,5% nebo 90%, je lhostejné. Ve chvíli, kdy ta společnost funguje na bázi nějakého širšího konsenzu a je určitá šance, že budete pracovat s těmi 80% výsledky, přičemž bude jasné, o čem se vlastně hlasovat nemůže, aby to nepoškozovalo menšiny a jednotlivce, tak je to něco jiného. Řekl bych navíc, že v České republice v poslední době referendum přestává být vnímáno samoúčelně jako prvek sloužící k vylepšení či zdokonalení demokracie, ale začíná být vnímáno jako nástroj přijetí konkrétního rozhodnutí typu třeba vystoupení z Evropské unie, ale nejenom. Každopádně pohybujeme se v téhle názorové oblasti. A když jste se ptal na tu přímou volbu, tak mně se zdá, že přímá volba, to rozdělení, které ve společnosti asi vždycky bylo, že ho akcelerovala a umožnila ty různé štěpné linie nebo umožnila jim splynout. No, to znamená, že ti lidé se sformovali do dvou táborů, zatímco dříve těch táborů bylo více, bylo to fragmentarizovanější. A problém je, že ty dva velké tábory po roce 2013 nezmizely, podle mě se spíše utvrzují, a to, co teď vidíme, je, myslím, dokladem toho trendu. Nebo k tomu, čem mluví paní Šavit, totiž, že už spolu ti lidé nebudou moci jít na kafe, to já myslím, že v mnoha případech vidíme teď, protože pro jednu část společnosti významní reprezentanti té druhé jsou primitivové a pro část té druhé společnosti ti první jsou vlastizráci, protože přece oni latentně anebo manifestně sem nesporně chtějí ty migranty dříve či později přijmout a tím nás všechny zahubí. A ve chvíli, kdy si tohle myslíte, jo, primitiv versus vlastizráce, tak to není teda úplně ideální východisko k tomu, abyste si s někým popovídali. No, nebylo by právě receptem na tu rozdělenou společnost posílit prvky přímé demokracie a dát větší moc lidu v tom, aby rozhodoval? No tím ale to rozdělení stvrdíte. Tím prostě řeknete, Miloš Zeman a jeho podporovatelé mají o 150 tisíc víc hlasů, tudíž oni budou ti, kteří rozhodnou, a ti ostatní mají smůlu, protože mají o 150 tisíc hlasů méně. A teď jde o to, o čem všem rozhodnou. To já si myslím, že referendem nikdy nikdo společnost dohromady nedal. Můžeme si referendum učit na úrovni komunální a regionální, ale u té celostátní je to teda otázka, jestli to bude vůbec pro systémové, ale každopádně to rozhodně nemůže být teda terapie na ten problém, o kterém vy mluvíte. Jan Kysela, Anna Šavit, Marek Hilšer, Pavel Hranocha a Pavel Šaradin zůstávají hosty Českého rozhlasu Plus. Vysíláme povolební analytickou debatu speciál názorů a argumentů. Můžete nás nejenom poslouchat, ale videopřenos sledovat také živě na Facebooku Českého rozhlasu Plus. Názory a argumenty speciál. Paní Šavit, z hlediska politického marketingu, nebyla ta kampaň, ať už před prvním nebo před druhým kolem, koncipována jen na osobu Miloše Zemana? Prostě Zeman versus anti-Zeman? Tak máte kandidáta jednoho, který je prezidentem, tak samozřejmě ta pozice je velmi jiná a on obhajuje mandát, tak logicky se vymezujete vůči němu. Tam myslím, že to bylo jakoby dáno. V čem byl trochu problém, že vlastně to první kolo vedlo k tomu, že tam byl velký počet kandidátů, kteří se až na vlastně jednotlivce tam vymezovali vůči Zemanovi od začátku. To je jediná věc, která je spojovala, a vlastně tím mohli pro voliče velmi splývat. Tam jako nebyla moc příležitosti kudy kam a do toho názorově. Hodnotami, postoji, a do toho potom ta ne vždycky plně výhodná pozice, kdy jste favoritem prostě celou dobu. Tam v podstatě až na nějakou výjimku, podle toho, jak kdo kdy vstoupil,
Nicméně jinak byl pan Drahoš vlastně od začátku, kdy prohlásil svoji kandidaturu médii, nastaven jako favorit volby. Tímž to je taky otázka, jestli tohle to bylo úplně ideální. Co je zajímavé, když to porovnáme třeba s hnutím ANO, že rozhodně v té přímé volbě se ukazuje, že nepolitik má velkou nevýhodu, zejména pokud tedy kandidoval proti Zemanovi, to znamená ta zkušenost versus neskušenost. A jenom pardon, čím to je, že máme premiéra v demisi, který o sobě tvrdí, že je nepolitik a je úspěšný, vyhrál volby s velkým náskokem a v prezidentských volbách často padal ten argument i ze strany Miloše Zemana, Jiří Drahoš nemá zkušenosti v politice. Tak ono to docela chytře to nastolil v té nekampani i Zemanův tým, kdy oni vlastně okopírovali ve svém jednom ze svých videí americký spot, ve kterém se taky mluví, koho byste chtěli pilotovat letadlo. Tam se to používá, koho byste chtěli, aby řídil autobus s vašimi dětmi do školy, ten school bus. Tak tam je to, že taky chcete řidiče autobusu a ne právě někoho, kdo umí třeba řídit loď. Samozřejmě bych ještě jako zdůraznil, že tady je opravdu rozdíl mezi přímou volbou a potom naší reprezentativní demokracii a tím, jak se volí v těch volbách, také prvního řádu, ale jak se volí v parlamentních volbách. Já bych to prostě nezaměňovala automaticky, jsou to jiné volby, jiné typy voleb a v podstatě to, co se jakoby podsouvalo Drahošovi, bylo to, že je neskušený. Jako tam tolik těch témat, které Miloš Zeman měl, aby na něho útočil, nebylo, ale která ten jeho tým našel, ty prostě samozřejmě využili jako na maximum, což je druhá věc. A stejně tak, jako se to nepovedlo tehdy, já jsem byl v tom týmu v roce 2012-13 zaútočit z pozice Schwarzenberga na Zemana, tak teď se to taky Drahošovi nepovedlo, i když jistá bojovnost tam potom už byla patrná. Ale i teď ta situace byla jiná v tom, že Miloš Zeman už obhajoval a že Karel Schwarzenberg byl tehdy prvním místopředsedou a ministrem vlády, která neměla velkou podporu veřejnosti. Je to tak, tam taky velká část té kampaně zapracovala na tom, že se jako odizoloval od toho poměrně. A tam byly ty billboardy Stop Kalouskovi na Hradě. Přesně ze tak. Strany Miloše Zemana. Ale já bych ještě jenom udělal jako malou vsuvku k tomu zpětně, v čem je problém v té komunikaci. Objevilo se to už v roce 2013 a teď se to vlastně zopakovalo. A souvisí to, že se to hezky zarámoval. Primitiv versus vlastizrádce je, jak říkám, jako hezky to postihuje, vystihuje tu situaci. Jak o sobě mluví navzájem ty dva tábory. Jasně, ale tady je prostě problém, když je určitá skupina lidí, která má jako strach a my jim říkáme, nemáte mít strach a jste hloupí, to, že máte strach, znamená, že jste zabednění, nevzdělaní, hloupí, špatní lidé. A přitom jako strach je nějaká jako emoce, se kterou je potřeba pracovat. Druhá věc je, že se samozřejmě udává, Česká republika se má dobře, ekonomika je bezvadná, jde nahoru, ale jeďte se teda podívat do Studenky, jeďte se podívat prostě do Sudet, jeďte se podívat někam. Takže ty lidé slyší, že se mají dobře, že nikdy nebylo tak dobře v republice, ale že tady nefunguje to či ono a že tady je ještě skupina zabedněných lidí, kteří se bojí. Takže jako opravdu můžeme tomu říkat deprese ze samého štěstí v té republice, ale na druhou stranu ta polarizace je vykonávaná jako každým dnem a potom je prostě přesně ten politik, který řekne, postavíme se tomu. Jako samozřejmě je iluze, že Miloš Zeman, že mu na těch lidech nějak extra záleží, ale on umí velmi pregnantně jako přesně pojmenovat, co se děje. A myslím, že tahle chyba, dokud budeme opravdu člověku, který se nemá ekonomicky dobře a bojí se říkat, si hloupý a máš se dobře. Pane Hilšere, uvažoval jste vy s vaším týmem před tím prvním kolem, že byste třeba v debatách nebo ve vašich mediálních rozhovorech Miloše Zemana jako stávajícího prezidenta vůbec nezmiňoval? Já jsem ho nechtěl zmiňovat. Bohužel v těch diskuzích nás neustále ta média a ti komentátoři k tomu vedli a bylo to velice těžké se tomu vlastně vyvarovat. Jo, pro mě, já jsem Miloše Zemana vnímal tak, že to je, a teď se omlouvám všem, ale pro mě muž minulosti, který reprezentuje něco, o čem už třeba není třeba mluvit a spíše je třeba mluvit o té budoucnosti, o té vizi, ale bohužel se to prostě nedařilo, protože nás k tomu všichni vedli. Pane Šaradíne, nechyběla vám v kampani pozitivní vize pro Českou republiku? Myslím si, že ne, že protikandidáti Miloše Zemana ji měli, zvlášť když jsem si všiml pozitivního přístupu pana Hilšera, tak to bylo vlastně něco, co skutečně stělesňuje nějakou budoucí politiku a myslím si, že těch 2 700 000 voličů pravděpodobně i v těch dalších 5 letech bude opomenuto ten projev Miloše Zemana
včera jednak nepoděkoval panu Drohošovi za čestný, spravedlivý souboj, jednak vlastně ocenil pouze tu vyšší volební účast a to, že mu voliči Jiřího Drahoše umožnili tak těsné vítězství, což je potom jakoby neslačí. Ale opravdu těch 2 miliony 700 tisíc voličů jsou lidé, kteří mají jiný hodnotový rámec, který chtějí vidět Českou republiku jinak a myslím si, že pokud všechny čtyři kandidáti třeba chtějí zůstat nějakým způsobem v politice a začnou hovořit s těmi lidmi, kteří jsou dnes vykořeněni a kteří, jak jsem říkal, ten individuální pocit štěstí a životní spokojenosti prostě nemají navzdory tomu všemu, tak to je velmi důležité zbourání té bariéry. Pane Ranocho, víme, podle čeho se voliči ve druhém kole rozhodovali, co byly ty nejčastější důvody? Tohle je docela těžké, protože když se zeptáte člověka, našeho respondenta, co jsou ty důvody, tak on si velmi často není schopen uvědomit nebo není schopen jakoby aktivně jmenovat, co ho vedlo k té finální volbě. Ono to probíhá asi dosti na podvědomé emocionální úrovni. A potom to rozhodnutí samotné on si může zpětně nějak racionalizovat. Ale to, jakým způsobem je v tomhletom procesu úspěšný, to už o tom mám jisté pochyby. Máme o tom několik evidencí. Už například na tu otázku, měli jsme tam teď explicitně otázku, jestli se rozhodují, řekněme, srdcem, emocionálně, anebo rozumem. A asi 90% lidí vám řekne, že se rozhoduje rozumem. A my jsme si naprosto jistí, že tak to není a že je opravdu zatím jenom nějaká racionalizace. To znamená, vy se po těch důvodech jakoby můžete ptát, ale dávám to poměrně nekompletní obrázek té skutečnosti a stejně si musíte potom nějakým způsobem dovozovat, co zatím mohlo být. No ale nicméně, pokud by ta data byla pravdivá, že 90% lidí se rozhoduje rozumem a ne srdcem, tak pane Hilšere, váš slogán Srdce na Hradce možná trochu v té kampani muselo minout účinkem. Já k tomu mohu říct to, že jsem byl úplně na počátku toho, když jsem se rozhodl pro tu kandidaturu, tak jsem byl zděšen, když mi někteří lidé říkali, lidé se nerozhodují prostě podle toho, co říkáš, lidé se nerozhodují podle těch racionálních argumentů, to prostě nikdo neanalyzuje, ale lidé se rozhodují, protože já jsem chtěl furt dělat nějaká prohlášení a definovat ty problémy, které nás čekají. A oni říkali, lidé se rozhodují podle instinktu, podle sympatií. A jestli mohu jenom takovou poznámku nebo příhodu. U nás pracuje paní uklizečka, s kterou vždycky se dobře bavím a ona mi na začátku říkala, když jsem se ptal na názor na jednoho z kandidátů, tak ona odpověděla, no toho ne, a já říkám, počkejte, jak to takhle říkáte, a ona říká, no víte, lidé jsou jako zvířata, oni se rozhodují podle instinktu a poznají, když je volá špatný pán, jo. Nevím, jestli to je opravdu vždycky tak, jo, že to poznají, jestli volá špatný pán, ale pro mě to vlastně byla odpověď na to, jak často k tomu rozhodování dochází. Paní Šavit, dá se s těmi instinkty nějak pracovat v kampani? Respektive jak? Spíše se dá pracovat s tím, jaký je který kandidát. To znamená, že nemůžete ty lidi změnit, musíte naopak, i když třeba některé vlastnosti můžete považovat za negativní či problematické, tak z nich musíte udělat přednosti. To znamená, tady si pořád plno lidí klade otázku, jak je možné, že kandidát a bývalý a současný prezident, tedy teďka opět znovu zvolený, může mluvit prostě, může vypadat, jak vypadá, může fungovat, jak fungovat. A v podstatě mnoha lidem je to sympatické. Protože je autentický, na nic se nehraje. Protože to je autentický, nebo protože mají prostě bratrance z tradu, tatínka, někoho v rodině, kdo vypadá stejně, chová se stejně, protože to je prostě české a rozumíme tomu. To znamená, já bych úplně zase, samozřejmě voliči se často, a když se zamyslíme na tím, jak se rozhodujeme my, tak se taky rozhodujeme velmi často na tom, je nám sympatický, ale asi jsme schopni potom se zamyslet i na tou politickou složkou. Spíš je potřeba najít skupinu lidí, které to konvenuje, potom ji rozšiřovat. To znamená, že často musíte některé věci neříkat, jiné musíte říkat, musíte se připravit, musíte znát své voliče. A v tomhle možná se Miloš Zeman moc nepřizpůsobuje, ale taky nezapomínejme na to, že on prostě z pozice prezidenta, což je samozřejmě ohromná výhoda, několikrát objel republiku. To znamená, i kdyby teďka se omlouvám, objel většina těch kandidátů z pozice vyzivatelů, tak je to jiná situace. Jo, on měl mnoho plusových bodů už proto, že obhajoval ten mandát. Dá se říci,
Pane Kyselo, to, že když se, pokud bych teď vzal tedy tu tezi o těch instinktech a o tom instinktivním rozhodování, že to jaksi snižuje úroveň demokracie nebo vůbec toho zastoupení, že každý další prvek takovéhoto rozhodování potom vnáší jenom chaos i do ústavního pořádku a do ústavního systému? To se asi říci dá, nicméně současně se dá říci, že ty klasické teorie demokracie jsou založeny na celé řadě fikcí. A jedna z těch fikcí je, že občan je racionální, zajímá se o věci veřejné, opatřuje si konkurenční informace a na základě nich se rozhoduje. A na tom je vlastně celý ten systém založený. Ve chvíli, kdy lidé se rozhodují racionálně na základě emoce, no tak potom z toho teda vymáčknete jiné důsledky. Řekl bych, že my jsme konfrontováni s tím tlakem na autenticitu. Ono je to pěkně vidět v tom filmu o královně, tedy filmu, který reflektuje události britské roku 1997, v jaké míře se má truchlit nebo netruchlit, když zemřela princezna Diana. Královna Alžběta si evidentně počínala tak, jak považovala za správné, jak by považovali za správné její předkové, ale i předkové těch občanů. To znamená, truchlila v soukromí. Zatímco ti Britové v roce 1997 chtějí vidět truchlení na veřejnosti a teprve, když královna na veřejnosti uroní slzu, tak je to ta naše. A to je, myslím, to, s čím my teď jsme konfrontováni, protože pokud Jiřímu Drahošovi vytýkáte, že je teda moc distingovaný nebo suchar, tak já myslím, že by v minulosti málo koho napadlo tohle považovat za nevýhodu, protože přece ten kandidát na post prezidenta republiky nemá být jako parťák, se kterým vyrazíte na vodu. Jo. Parťák, se kterým vyrazíte na vodu, je do určité míry pan doktor Hilscher, a to byl klíč, pro který získával ohromnou spoustu sympatizantů mezi mladými lidmi. Ale ta autenticita může vypadat různě, může být hilšerovská, ale může být taky zemanovská. To je samozřejmě trošku problém, se kterým se ten systém musí nějak vypořádávat, a jde o to, jak mu to vyjde. Vys ve Spojených státech. Ještě možná jednu poznámku. V těch Spojených státech, kde se teda ty lidé rozhádají do krve, tak je to aspoň do určité míry důvodné, protože volí vládnoucího prezidenta. U nás je absurdní, že se rozhádáme do krve. Ale kvůli čemu? Kompetence prezidenta republiky nejsou takové, aby pomocí nich vládl, takže v té prezidentské roli paradoxně vlastně vystupuje do popředí více to, co není spojeno s formálními kompetencemi, a to je nastavování nálady. A tam se mi zdá, že je značný rozdíl mezi Milošem Zemanem a jeho vyzývateli, protože podle mě nálada, kterou šíří Miloš Zeman, je spíš teda nálada spočívající v zapšklosti, u těch ostatních bych viděl nějaké prvky naděje. Pak se ale nabízí otázka, jestli tedy neposílit prvky prezidentského systému v české ústavě a v českém systému, a jestli tedy nedotáhnout tu změnu ještě dále k nějakému poloprezidentskému systému. Možné je samozřejmě všechno. Můžete se pokoušet hlídat a garantovat to, jak to máme nastaveno, což ovšem znamená vstupovat s prezidentem do střetů, velmi často nejenom politických, ale i právních, a jde o to, jestli máte iniciátory. Jo? Jestli teda v některých případech by se měla přijít vláda, bude se přijít vláda, měla by se přijít sněmovna, bude se přijít tahle sněmovna, tak to je jeden moment. Druhý moment, můžete prezidenta republiky kompetenčně omezit tak, aby měl menší pokušení expandovat z té své role. K tomu ovšem potřebujete 3/5 poslanců a senátorů. Nejsem si úplně jistý, jestli v téhle sněmovně dáte dohromady 3/5 poslanců pro kompetenční omezení prezidenta. No a nebo je ta třetí varianta, pusťte se do toho. No, udělali jste krok v přímé volbě, máte nějaká velice zvláštní očekávání veřejnosti vůči prezidentské roli, tak to dotáhněte do Paříže. Jde jenom o to, jestli si tenhle ten model vládnutí z hradu, jaksi oficiálního a legitimního vládnutí z hradu, přejeme. Pane Hilšere, když tady byla řeč o té autenticitě, nakolik vy jste v kampani zvažoval, co ještě říci a jak působit? Protože byste si musel klást otázku, jestli nějaký názor nebo nějaký pohled, který vy zastáváte, vám voliče spíše neodradí, než přitáhne. Já musím říct, že jsem vlastně měl velice malou kampaň, malý tým, neměl jsem žádné odborníky, kteří by dělali průzkumy za miliony, což se takto běžně dělá, co má ten kandidát říkat nebo neříkat. Já jsem prostě do toho šel intuitivně tak, jak jsem to cítil, jak jsem cítil tu situaci, jak jsem byl třeba i sám osobně naštván na to, co se tady dělo v minulosti, a to možná ti lidé cítili, a já myslím, že oni potřebují nějakou, jak bych řekl, pravdivost od toho kandidáta, to, že se s ním mohou identifikovat a že ten člověk se je nesnaží, promiňte za to slovo, nějakým způsobem ošálit nebo očůrat, jo, když to řeknu tímto způsobem.
Takže teď je otázka, že jsou ty dva typy té autenticity a to už pak je na těch lidech, aby to poznali. Ale oni se cítí nějakým způsobem opuštění, oni se cítí těmi politiky jako zapomenutí a proto asi pak oceňují to, když někdo je více autentický a nehraje na ně nějaké divadlo. Pane Ranocho, poprosím ještě závěrem, dá se říci, jaká byla motivace voličů Jiřího Drahoše? Jestli Jiřího Drahoše volili, protože to byl Jiří Drahoš, anebo protože to nebyl Miloš Zeman? Bylo to tak trochu obojí, zejména samozřejmě v tom druhém kole, když samozřejmě ta volba je vždycky do značné míry negativní, to znamená vymezovat se vůči tomu druhému kandidátovi. Fungovalo to tak u obou táborů, ale u toho Drahošovského samozřejmě o něco více. My jsme se ptali taky například na to, jestli pro voliče Jiřího Drahoše ve druhém kole Jiří Drahoš byl jakoby v nějaké skupině zvažovaných kandidátů už pro to první kolo, což nám mělo nějakým způsobem naznačit tuhletu proporci a zhruba 70% jeho voličů z druhého kola ho zvažovali už v tom prvním. Měli typicky nějakou skupinu 3 až 4 kandidátů, už ta jména tady dneska zazněla a mezi nimi si vybírali, často to nakonec nebyl on, ta první volba v tom prvním kole, ale byla poměrně jasná. Jiří Drahoš vytěžit svůj potenciál? Do jisté míry. Myslím si, že úplně ne. V těch číslech je vidět, že je mnoho okrsků, kde pan Zeman musel sebrat poměrně značné množství hlasů, například od pana Hilšera nebo pana Horáčka. Říká Pavel Ranocha, analytik Kantar TNS, který byl naším hostem. Děkuji vám. Naslyšenou. Naslyšenou. Ve studiu s námi byl také lékař Marek Hilšer. Děkuji vám. Nashledanou. Anna Šavic z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, děkuji. Nashledanou. A ústavní právník Jan Kysela, děkuji i vám. Nashledanou. V Olomouci byl politolog Pavel Šaradin, se kterým se také loučím a přeji hezký den. Děkuji, nashledanou. Od mikrofonu se loučí Michal Rosypal.